Čau borci, já jsem Kastin, vás u nového videa a dneska tady máme sestří z víkendovky. Uhrál jsem konečně po dvou týdnech Elite One. Po dvou 24kách jsem hodil 29 jedničků. Byla tam jedna prohra se solidním týpkem. Mrzí mě o to víc, že jsem ještě v 87. vedl 3-2. Dostal jsem ještě dostal jsem v 90. no v 89. a v 92. jsem dostal. Ale nebyl jsem v tom zápase lepší, Ten týpek opravdu... Opravdu měl hodně ze hry, měl víc ze hry než já. A ta kvalita byla tam větší, byla v největší kvalita, takže zasloužená prohra. Ale viď, už jsem na tu výhru nakukoval, už jsem si říkal, jo, tady by to mohlo vít. Každopádně jako první si ukážeme můj tým. Ten momentálně vypadá takhle, vy co mě sledujete na Instagramu, tak se to mohli vidět, vy co mě nesledujete, tak to můžete napravit. Jsem tam jako kásta pro 38, takže dekon tam běžte, hoďte tam follow, budu moc rád. Největší překvapení, já vím, že dekon budete psát, kámo, dej pryč to, Jamese, dej kup si tam někoho jinýho. Kdyby tady někdo v té sestavě prostě mi nevyhovoval, tak už by odešel. Teda až na Benjedra, ten mi nevyhovuje dlouho, ale prostě, chápete. Ten Benjeder, tam asi jedině Mbappé, no nevím koho tam hodit a mám 200k, takže momentálně tam nikoho hodit nemůžu. Každopádně Benjeder na levém kamku, i celkově kdekoliv, mě prostě už od začátku mě nebaví ta karta, když se to koukneme, jaký má staty. 237 zápasů, 100 gólů, 55 asistencí, OK, ale mě ta karta prostě moc nebaví, popravdě. Mě prostě moc nebaví. Proti mě úžasná. Dragback, levačka, pravačka, wingle, spodní růžek, všechno, finesa, všechno, ale mě, nevím, asi prostě na to neumím na to hrát na něj. Neumím na to hrát, ale co mě baví, tak je tady ta karta R9, který má 54 zápasů, 71 gólů, všechno, divize 1 v Rivals nebo víkendová liga. Takže R9 opravdu, to je karta tohle. To je prostě karta za 7 mega, jsem rád, že prostě ty to tam vidět. Neymar, za začátku jsem říkal, že to je podvodníček, protože kvalifikaci od EA mě docela potápěl, ale ve víkendovce to všechno vyžehlil. 34 zápasů, 28 gólů, 29 asistencí. Ta spolupráce těchto dvou, nemám slov. James, bál jsem se, že to bude zklamání, ovšem není, 69-19, s tím, že měl, před víkendovkou měl 39-2 a neměl asistenci, 39-2, takže 30 zápasů, 17 gólů, 22 asistencí, to není vůbec špatný od něj na pravém kamku, 17 gólů za víkendovku, to si myslím, že fakt není špatný, hlavně, jak on je rychlej, to je neskutečný. A spolupráce s Aaroncem, koukněte se na ty staty, jo? Vy to nevidíte, protože tam je moje webka, tak chvilinku, já se zakryju. Takhle, že to vidíte, tak má sílu 67. Síla 67. To je špatný vtip, síla 67. Ten týpek neprohrál jediný osobní souboj, ten týpek toho týpka nikdo neotlačil. Tady ten hráč, hrál jsem dvakrát na něj hrál CR-ko, jednou to IF-ko, jednou basic. Na levém kampu, takže ho bránil Aarons. Ten neudělal nic, ten CR-ko neudělalo nic. Jak rychlostně, tak fyzicky, prostě tělem. Každý zápas prohrál. V kvaldě Aarons neudělal jedinou chybu. To je největší překvapení v mým týmu prostě. Bál jsem se ho, ale já neměl lepšího pravýho beka. Opravdu jsem neměl lepšího pravýho beka. Takže Aarons je za 100 000. Nedokážu si představit prostě momentálně, kdo by tam mohl být lepší. Ještě ta spolupráce s tím Jamesem, prostě Aarons James. Kdy ten Aarons pokazí jeden pas z 20 a každý hraje teď overall ball size, že prostě všichni jsou nahňácaný uprostřed, tak přeneseš hru na Aaronce, James už ti nabíhá a ten Aarons vždycky krásně točku tam pošle až za obranu a James už jenom běží, dává pod sebe, no prostě pokaží to šance. A co se mi líbí, měl jsem fan Bisaku, on pokazil Aarons jeden pas z 20 a Bisaka dal 5 pasů z 20 za tu obranu. Prostě to bylo do autů, do obránce, úplně kam jinam. Jednou na Jamesa se to povedlo, pak zase do autů, tak pak na druhou stranu obem to přenést. No prostě dělal si co chtěl ten Bisaka, ale ten Aarons fakt super, můžu jedně. A obratnost taky. Nemám se ho prostě k tomu, největší překvapení. Rio Ferdinand, další změna před touhle víkendovkou. Já jsem si ve čtvrtek, v pátek ráno vlastně. Do 17:30 do rána jsem quickselloval a prodával všechno v týmu, nemám tam žádný stadiony, žádný drezy, prostě nemám tam vůbec nic, protože mi chybilo 600 000 na Ria a prostě nechtěl jsem tam nic s Gomezem.
A Rio se mi odděčil za to, že jsem investoval ten čas do toho, protože to je neskutečná karta. Rio Ferdinand. Ani nevím, kolik jsme udrželi branek, je to na Instagramu a na Facebooku, status víkendovky, takže tam se taky můžete mrknout a lajknout to. A jako, nemám slov. S Van Dijkem tvoří neskutečný duo a jsem hodně spokojený. Poslední věc, co vám kážu, tak jsou instrukce a taktiky, protože to většinou hodně z vás se potom ptá na Instagramu nebo v komentářích, tak to sem rovnou hodím. Na 4-2-3-1. Vyvážený. Šířka 5, hloubka 4. Potom v útoku šířka 4, hráči v 16 jsem tuším 7, 2-2. Instrukce. Krajní obránci zůstat během točení vzadu, EZZka zůstat během točení vzadu. Neymar, nabíhat do vápna na centry, to je všechno. James, návrat do obrany, nabíhat do vápna na centry, volný pohyb po hřišti, jakmile proti vám dohraje overload, bossa, a vy máte James nebo nějakýho rychlíka, tak volný pohyb po hřišti změníte na pohybovat se v šířce a už jenom posíláte ty pasy, jo? Nic jiného neděláte. A na Ben Yedrovi mám nabíjet do vápna na centry, volný pohyb po hřišti, návrat do obrany, jelikož ten Ben Yedder je spíš takový střední kamko hroťák, já ho utápím na tom levém kamku, i když prostě bych ho nejradši hodil úplně už pryč, ale prostě zatím tam hraje na tom levém kamku, tak potřebuju, aby si zbíhal do toho vápna, tam bych s ním udělal nějaký ten dragback a prostě není to hráč, který ti půjde z liney do středu hřiště a udělá střelu na zadní, on prostě je to hráč do vápna. A jelikož má ten volný pohyb po hřišti, tak on se prostě pohybuje kdekoliv a většinou ho najdeš v tom vápně než na tom levém kamku. Na R9ovi mám zůstat vepředu, to je všechno. Takhle jednoduchý taktiky a my už můžeme jít na sestřih z víkendovky. Tak jo, jdeme na to, první tým proti mně. Kylian Mbappé, Kanté, Player of the Month, Werner, Tolisso, takovej zvláštní tým, nevíš co od toho čekat, nevíš prostě co od toho čekat. Jsme na skóre 19-1 momentálně, 19-1, protože jsem prohrál za stavu 15-0. R9, parádní akce, dvě otočky na Neymara, Neymar se nemýlil, levá, pravá, je mu to jedno, že jo, 5 star weak foot. 1-0 vedeme. Další akce, Paulinho, R9, Neymar, počkal si, otočil jsem se na druhou stranu, nešel to na bránce, zvýšil jsem na 2-0. Parádní práce od Neymara, tady už jsme v druhém poločase, Rio Ferdinand, R9, přišel o balón, ale Rio ještě vybojoval, Paulinho, vrací do vápna na R9, fake shot doprava, zase na druhou stranu nešel obránce, střela 3-0, v této je ten R9 silný, prostě ta střela spoza vápna, nebo na hranici vápna, wow, to se mi líbí. Další zápas proti nám, Baby Pele, Baby Nedvěd, Baby Pep Guardiola, Baby Rio. Nevíš, co tohle jsou týmu čekat, ještě Kuba Kubikula na pravý záloze, takže fakt nevíš, co tam čekat. A tady jsem udělal obrovskou chybu, vyběhl jsem s Van Dijkem, pak i s Rio Ferdinandem, s Riem. A Pele měl potom už jednoduchou práci, prohráváme 1-0 v 11. minutě. Tady to bylo dobývání. A ve druhém poločase už naštěstí se to změnilo, protože tady zase Hernán krásně podržel balón. Vysunul Nejnej, který jsem super naběhnul a 1-1. Hodně důležitý gol, protože to fakt do té doby bylo dobývání a moc to nešlo. Další akce, viděli jste tam i přidávku od Aaronce, tady i Daniel James zakončuje na zadní tyč. U toho Daniela Jamese, ať je to na zadní, na přední, je to jedno, on prostě zatím jednu šanci nedal, no, co si pamatuju za tu víkendovku. Nedal prostě jednu šanci, kterou jako tu si pamatuju, no. Ale naštěstí to nemělo potom žádný velký vliv na ten zápas. Tady další akce, parádní narážečka. R9 potom ještě vrátil Neymarovi. Neymar Polro 3-1. RQ. Máme tady RQ. Skóre 21-1 momentálně. A můžeme jít na další meč. Tady ještě možná uvidíte ty statistiky, nejsem si jistý. Neuvidíte. Další zápas. Baby Vieira. Beneder, Osimhen, Simon. Basic Gomez, Mandy, tady nevím, jak to vůbec dopadne. Daniel James, vysunul Neymara, Neymar to vrátí ještě R9ovi, prostě ta spolupráce tady těch tří je neskutečná. U mě hrajou tři ofenzivní hráči. Neymar, R9, James. Prostě to jsou moji tři ofenzivní hráči. Ten Ben Yedder prostě, nevím, neznám ho. Nehraje mi tam. Daniel James, 2-0, výborná střela. Opravdu Ben Yedder ztracený mým týmu. Musím tam hodit asi ikoného i přemýšlím, že tam hodím. Tady ale zrovna Ben Yedder vybojoval balón. R9, povodil si obránce. Daniel James s levačkou 3-0 a přichází další RQčko. Super práce tam od R9. To bylo parádní, to byla show pro fanoušky. Další zápas, nevíš co od toho čekat.
Werner z piku, Sissoko futmas, Son z piku, Gnabry, Sané, Piqué, Lenglet v obraně, to když vidíš, to je prostě, to nechceš vidět. Já tady ty dva proti sobě fakt nemám rád, obzvlášť toho screen Piqueho, to prostě, to mi vadí. 13. minuta, Daniel James dává do vápna Paulinho, Neymar, jeden dragback, střela na zadní tyč, druhá střela v zápase, tady to byla druhá střela v zápase, týpek netka zastavu 1-0, vypíná, takže jsme na skóre, teďko nevím na jakém, 23-1 asi. Další zápas, zase opět nepříjemný tým, neví co o toho čekat, Upamecano, Gomez, Werner Pedermann, Headliner, Dele Alli, McKennie, Gnabry, Guardiola, tady to byl strašný zápas, teď se nevzpomínám, to byl strašný zápas, první akce v tom sestřihu, Neymar, výborný, heel to heel a střela spoza vápna levačkou, 1-0, pak tady přijde v 61. minutě, soupeřova první akce, další heel to heel, Filip Anderson, ještě zkušeně vrátil Timo Wernerovi, ten se nemýlil, 1-1 a světe div se, šli jsme do prodloužení s tím týpkem, Neymar R9, můžeme vidět už 109. minutu, že běží, bylo to dobývání, tady ten gol strašně důležitý, ještě jak to ten R9 trefil, netrefil, bál jsem se, co z toho bude, naštěstí to tam přece jenom spadlo, tady už jsem si hlídal balón, byla otázka času, než soupeř udělá nějakou chybu a ta vždycky přijde, když už takhle týpek potřebuje nějak rašovat. Přišla Neymar, výborný dragback, vysunul R9 na ten, zvýšil na 3-1 a jedeme dál, teď můžeme dělat statistiky, 10-1 na střely, 34% drží míče u soupeře, takže tady to fakt byl zápas, ve kterém kdyby to šlo penál, tak je prohraju. Tady jsme se vrátili do mateřské školy, jelikož proti nám nastoupily omalovánky a nevěděl jsem zase, co od toho čekat, většinu hráčů jsem ani neznal. Jakože nevěděl jsem, co od nich čekat. Kondogbiu nevěděl jsem, jak bránit. To CDMku jsem nevěděl, jak bránit. Ten hroťák nevěděl jsem, jak prostě je dobrý do útoku. R9, James, Neymar, to byly trojuhelníky jak AC Milan, tohle to prostě, to bylo neuvěřitelný. Ta fazona těchto tří, to je prostě, nemám slov. Neymar vysunul R9 na 82. minutě 2-0. A přichází RQ za stavu 2-0. A my jdeme na zápas 25-1 teďko máme, myslím, že máme 25-1. Asi jo. Prime Essien, Prime Blanc, Road to the Final, Dembele, Team of the Group Stage, Mbappé, solidní tým. 27. minuta, Paulinho, R9, koukněte se jak R9, jak je silnej, R9, neskuteční, levačkou 1-0, parádní akce, solo akce toho našeho Pizzy Zuba. Jedeme dál, 39. minuta, tady nám to trošičku pomůže, Varane, špatný zákrok, R9 sebral balón, ukořistil ho tam a dává na 2-0. Samozřejmě přišla omluva tady za ten gol, protože ještě kdyby ne, to by bylo nechutný, kdyby za to nepřišla omluva. RQ soupeře a my jdeme na zápas o 27. výhru, myslím. Myslím si, že jo, teďko máme 26-1. Střední Eusebio, Cristiano Ronaldo, Messi, Nainggolan, Alan, Hazard, Prime Zanetti, Varane, Militao, 50. minuta, Ben Yedder, R9, dragback, ball roll, co tady vymyslíme, chulit, James, R9 a tady byl krásný prostor, to bylo zase tak hezky vykombinovaný, až prostě do té doby, než do té správné situace prostě. Daniel James, další dragback, co bude tady, nahrávka do vápna nebo kam? Jo, tak tady jsme to trošku pokazili, ale Neymar tady parádním pressingem získal balón od Alana, vystřelil 2-0, soupeř opět pauze v 82. Nedohrávali to už prostě v té 82. a dává RQ. 27-1 a proti nám Mad Lions United, střední R9, Baby Eusebio, Toti Kante, Toti De Jong, IF Neymar, IF Mbappé, Headliner Semedo, Headliner Varane, Futmas Mendy, a ten vzpomínkovej, nebo jaký to je, David Luiz v obraně, nepříjemný soupeř, R9, hnedka 6. minuta, Břevínko, tady nám hra trošičku pomohla, protože Neymar jsem opět nachomítnul a nůžkama, opol nůžkama dává na 1-0, ovšem tady mu to hra docela vrátila, protože tady Van Dijk ignoroval balon, který šel kolem jeho nohy, 1-1 Neymar, do prázdné brány už tam to měl docela jednoduchou situaci, další akce 61. minuta, R9, tady uděláme, dragback, Paulinho, opět kombinujeme doplnej, vidíte to na minimapě, že se tady
Tady to je těžký, jak tam dostat, ale teď konce dneska ta příležitost, už je Begolmanem, ale ani to nepomohlo. R9 levačkou suprově na 2-1. Paráda. Můžeme vidět, ale akce prostě, není to už kickoff, ale prostě nepůjčujeme balon do té doby, hnedka R9 srovnal na 2-2 a bylo to velice těžký už prostě něco udělat, kvalitní soupeř. Tady můžeme vidět to, o čem jsem mluvil. Aarons, parádní pas na Adamu Traoreho ve 120. minutě, Adama Traore na Neymara. Neymar, 121. minuta už, 3-2, paráda, máme 28-1. A jdeme na poslední zápas, Totti de Jong, Team of the Group Stage, Mbappé, Neymar, Best, Blank, Van Dijk, Zambrotta, Semedo. Zase solidní týmeček. Chulit, Ben Yedder, R9, Ben Yedder, R9, otočil se, 1-0, koliká tam minuta, 26. minuta, R9 opravdu super, tady první akce soupeře, Neymar, naletěl jsem, šel jsem na tu pravačku, myslel jsem si prostě, že tam fakt půjde, můžeme vidět 87. minuta. Škoda no, tady jsem naletěl. 113. 114. minuta utkání, R9, dragback, pravačkou finesa na zadní 2-1. Ten R9 prostě, já nemám slov, já k němu nemám slov, to je takový zvíře. Když to porovnám s tím primovým z minulého ročníku a s tady tím středním, tak ten prostě ten mid R9 je úplně jinačí player, já nejste FIFO, ale prostě ten mid R9 je úplně jinde než minulý rok byl ten primovej, takže za mě opravdu super. Každopádně borci, pro dnešní video je tady to všechno, já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak budu moc rád, když zanecháte like, kdo tady má odběr, budu moc rád za odběr, pořád se kouká víc neodběratelů než odběratelů, takže vy, co nemáte fakt odběr, tak budu moc rád, když ho nahodíte a nezapomeňte na zvonček, ať vám chodí upozornění, budu moc rád, když mě budete sledovat na sociálních sítích, jako Instagram, Facebook a tak dále, na Twitchi probíhají stream, tak budu moc rád, když dorazíte, všechny důležité odkazy máte v popisku, tak se na ně mrkněte. Děkuju moc za vaši podporu, za krásné zprávy na Instagramu. Celkově za vaši podporu i u videí, sorry, že jako moc nevycházejí, pokusím se to napravit a ještě jednou, díky moc za všechno, mějte se krásně borci, GL v odměnách a v příští víkendovce, mějte se krásně a čau.